Druhý den festivalu poezie a přednesu Seifertovy kralupy program zahájilo pietní zastavení u hrobu Jaroslava Seiferta. Na kralupském hřbitově se sešla skupinka příznivců našeho významného českého básníka a jeho veršů. Paní učitelka Němcová se svými žáky z Kralupské základní umělecké školy zahráli na kytary dva chorály od Johanna Sebastiana Bacha. Poté přivítal účastníky akce starosta města inženýr Marek Čechman. Pozítří uplyne 118 let od básníkova narození. Současně letos oslavujeme 35 let od data, kdy básník obdržel Nobelovu cenu. Kralupy sice nejsou rodištěm Jaroslava Seiferta, ale on měl k našemu městu vždy vřelý vztah, protože zde žila jeho matka a její rodiče, k nímž jezdil malý Jaroslav na prázdniny. Se svým dědečkem prošel Jaroslav Seifert zdejší krajinu a zapsal si ji nejen do své paměti, ale i do svých básní. Celý život se do Kralup vracel a je zde také pochován. Básníkovu památku uctil také umělecký přednes jeho veršů v podání českého herce, dabéra, režiséra, scénáristy a dramaturga Ondřeje Pavelky. Seifert býti básníkem. Život už mě dávno naučil, že hudba a poezie jsou na světě to nejkrásnější, co nám život může dát, kromě lásky ovšem. Ve staré chrestomatii, vydané ještě CK knihoskladem v roce, kdy zemřel Vrchlický, vyhledal jsem pojednání o poetice a básnických ozdobách. Pak jsem si dal do sklenky růžičku, rozžal svíčku a počal psát své první verše. Jen vyšlehni plameni slov a hoř, ať si třeba popálím prsty. Překvapivá metafora je víc než zlatý prsten na ruce. Ale ani Buchmajerův rýmovník nebyl mi nic platný. Marně jsem sbíral myšlenky a křečovitě zavřel oči, abych zaslechl první zázračný verš. Ve tmě však místo slov zahlédl jsem ženský úsměv a ve větru rozevláté vlasy. Byl to můj vlastní osud. Za ním jsem klopítal bez dechu celý život.